letecké zbraně nemám. A scháněj toho, prostě jakoby lídra, který to bude nějakým způsobem ještě spravovat, protože to je jakoby alfa verze nebo prostě. A on nespomá si moc dostředu, musíme tě vidět, jo? A tě můžem poklidit, kdyby tě někdo nastřelil. No. A vzdrž ten smoke. Jo, hoši, tak to půjdeme na těsněji teďka. Jdem. Tak rozumí. Jo. Ale... Ča, před náma kontakty. Astral 12. Nevidím. Taky ne. Azimut CC 240. 240. Jo, 240 kontakty. 240 kontakty. 240. Za tebou, já mám. Ok, roztáhnout a postupovat směr kontakty a eliminovat. Vidím. Minus jeden. Teď tam víc. Vole. Jsou tak 250 metrů, 200 metrů před námi útěska. Dostal to vám, ne? Nebo dostal jsi to ty? Já nevím. A hit. Já jsem naplazil na další stranu. Jo, já se za tebou kryju tě. Gibi, žiješ? Potvrzuju. Pomalu vpřed, kluci, jo? Pomalu vpřed. Tady 2 pro 1, měli jsme, máme nějaký nástřel někde kolem bodu rozdělení příjem. Pod tebe, jo, Amone, vpravo. Rozumím, 2 pokračuje přímo 12. po černé z jihu, maximálně z východu. Počkej, zastav. Hoši? Ano. Kde jsi, pojď blíž, kam... Přijel, postupujem vpřed. Já, jsem do toho. Akorát, Dory, ty pojď za nama. Okay. Budu jo, takových 10 metrů za váma, jo? Jo, pomaličku jdeme, Hoši, jo? Kůzi, pojďme. Mhm. Budu vám kontrolovat pravou stranu. Tak. Tam je pes, ty ve v lese. Ten je součástí některých těch hlídek, ne, tady? To jsem ještě psa neviděl. A od stromu ke stromu, jo, borci. Jako tady v té mise. Já jsem právě na Altis, když jsem to hrával, tak jsem měl pocit, že to je jeden vždycky ze tří té hlídky. Pes, přes náma. Běží dokonce, pičo. Nic nepozastřelit. Tak štěká, ty vole, ten je agresivní. Naši v klidu soustředíme se, ať vás nekousne, ten nebude očkovaný, vole. A vidím úplný hobby. Jinak jak vypadal ten borec, co zabil? Bylo by dobré ho vylutit na vestu a helmu. Prvo? Jo. Když jsem ho střelil do hlavy, zmizela mu helma. Předpokládám, že jsem ji zničil. Ne, to ne, to se neděje. Nefunguje to teda. Aby to nemělo být. Ne. Já jsem se právě díval, že v těch posledních verzích to tam zavádí. Kontakt dole? Je dole. Možná tam je ještě jeden. Gibi je mrtvý. Tam je zraněný jeden. Je to náš, že? Ten před náma. Jo. Někde zleva to dostal. Ten byl KO, ten rozhodil rukama. Gibi? Jdu zkontrolovat. Já nemám smoky. Tak jo, Charlie trochu doleva a předně trochu. A jo, jsou to Rusové. Bacha na to. Vypadá, že ještě žije. Tak jo? To poleď, jo. A je ten ruský digital, nebo co to je? Ty vole, píčo. Jo, žiješ. Ty lidé, já se o ně postarám, jo? Já mu dávám tam. Tak jo, Charlie. Medic? Vydám jo. Já jsem vlastně dva medici tady v týmu, sorry, to nerechlo. Píča, ty vole, moc se díky. Vpravo, jo? Jo. Se ukázal ode mě nalevo někde, ne? Jo, protože jdu čeknout z toho Rusa. Neviděl. Ok. Ty vole, já na jedna, měli jsme tady kontakty eliminováno, jsou to Rusové v tým digitál, já, v tom MR příjem. Zdeňku se ti popraví? Jo. Rozumím. Který se odpojili o to kýklo do prdele? Jo, snad se napojí. Zden to slyšel jsi?
Že nás předběhli někam a teď nevím kam já. Že oni jsou před náma někde, tak bacha na friendly fire. Ale pravo, vlevo nebo přímo na 12. A 12 a po případě je jedna hodina. OK, počkáme na toho, na Doryho, ne? Má tu AIčko? Nebo to tuším, zmizí, že ne. To zmizí, co? Friendly jsou pod 100 metrů, furt je slyším. Tak pokračujem. Jdeme dál, jo? Co ten Dory nečekal na jeho? Taky pokračujem. Jo. Já nevím, jestli se objeví... Stavesta z tohohle, zmrda. Chci vzít profo? Jestli... Jako kola by si natáhl na sebe. No. Má zbraň u sebe? Já nevím, jako aby se zaplatil s nepřítelem, víš co. Tak já si ji zkusím dát do toho. Do váglu akorát. Jako můžeš si ji zjít, ale na vlastní riziko. Já bych si říct, že kvůli mohl zjít zbraň, jestli tam je. Šup. Zbraň? Necháš mi tu vestu? Jakého jsem... náboje? Jakého náboje? To jsem vlastně vyházel ven. Já jsem si to vzal, snad někdo nezastřelí. Helmičku. Přítel nenosí helmy. Nepřítel nosí helmy. Nejde ti to vzít? Vezmu. Dobrý, jestli jsme komplet, tak pokračujem. Jdem, pojďme. Amo nevpřed. Do kopce jich. Kdyby? Ano. Dobré, jsi tady. Tále pojdu. Ještě changeuje výbavu. Tak jo. Protože zjevně to ukazovalo, že si to jako můžu dát do baglu, pak je to stejně hodilo na mě. No, tak máš velký bagl. Ano. Diamond. Už jdu. Pojď, pojď, už nečím, už to nevybírej. Takže to prostě blbne, že to jako nedělá, co chceš. To je inventář. Ok, pojď, pokračuj, pojď nahoru, jo. Na nějakých, na 1.80. Profo, my vyrážíme, jo? Ale zase, že jo, je to tmavý, protože... A doma jíme se kluci. Ty zase právě byl zdaněnej, tak... Profo je před náma už, jo, takže... No, vidím. Cože jsem tady? To je vždycky tak slinkám. Kam vejdu pomalu, hrozně. To jde přelezám. Jdeme pomalu, no. Naši se opravdu, bude to na jich víc, jo, nahoru. Jo, které mojich jdu. Jo. Kreši, jedej, zarej Varša. Parša? Varši. Tady jsem. Parša nejede, myslím, že... Je to ještě tam je zdoleva trochu, jo, po... Je, říká, že pak to nějak změnil, nebo něco takového. Jo, myslím, že tam vidí. Jo, ví ho tam. Já myslím, že je dokud. Ale já ti řeknu, kdo jede, jo. Zasekni to. Briklo, povytáhneme to dál, jo. Na jich. Podívám, kde to je. Já jsem viděl nějaký ten dokument, to asi nehledej. Dobrý, už to otevřený, hele, jede Fana, Royce, já, Těžko. My jdeme po červené, nebo po té druhé příjem? To, že možná... Po červená. Ale na tom seru, prostě dojede. Jem, a... No dobře, ale tak vím, že přijet tam... Tak je zásek a čekáme. Zásek, stojím. Zásek. Říkal, že by se zastavil sobotu. Nebo Royce, nebo někdo. Tak, takže jdeme už, jo, jich. Pokračujeme za našimi na 180. A tady už je louka. No, však, jo, my jdem z levé strany. Až se napojí Dory, můžeš se pak spawnout. Problém jsou druhé, ne tu. Tohle, vyndaj. Ok, když tak nějak blízko, jak bych kezděl. Počkáme tady, jo. Jo. Klasik. Profa se bojí, že tentokrát budem pěstí já. Profo? My jdeme po červené, jo? Ale Dory se připojil, myslíš, že se můžeš teleportnout? On se připojí v průběhu, až půjde to. Takže my půjdeme ty červené tlačítka, ten vysílač. Jo, jdeme tak, jak jdeme. Jo, vedete to. Takto, z levé strany jdeš. Kurs nějakých 1.40. 1.40. Běž. Jdu. Klidně se narovnejme kusy, zkusíme to. Narovnejme, myslíš do té rojnice? Půjdeme takto v tom malém týmu. Ne. Okay. Myslím narovnou jako vstyčit, ne? Že jdeme v příkrčním. Dobré. Jdeme dál, protože to jsou kusy naši žavý vepředu. Tam ty vole. Pokračuji.
Máme nárovný se, jsme rychlejší trošku. A vím, ale já potom nevidím vůbec nic přes, když si takhle vidím aspoň nohy, tak, kdyby byly. Aspoň vidíš nohy, že jo. Hmm. Brusák napravo, jo. Hážu granát. Ale to je dostal. S tlumičem, bacha. Není to přátelské? Máme na omané stáhní z dendu. Jo. Kontakt je jeho západ. Ale někdo byl tady blízko, nevím, jestli to není někdo náš. Jo, bacha, tam jsou naši někde. Ale to bylo tak 10 metrů. Jo, tak to jsou naši. Neměl by být někdo blízko. Rusák tady byl napravo 10 metrů přede mnou. Hážu granát, kluci, jo? Nají. Frag out. Ucho? Jo, frag out na jich. Medic. Chceš zavázat nebo pak? Jsem nahoru. Já jdu. Táhnu ho. Potáhni, táhni za mě. Ten měl Vintores, vole, tenhle rusák před náma. A z Denda, jo? Jo. Monet, to je něco pro tebe, vole, tam. Tak je ostatní pokryt, jeho, jeho západ a jich. Já z něj krev, puzo. No někde z něj čije krev ještě. Vážu nohu. Tykre, já už se o něj postaram. Ok. Tak v té džungli to peklo. Fínek pro pána. Aha. Hejdovalé, jak to říkám, ale měli jsme tady přepad po cestě nějaký... Kukuješ, ok, jedenku, neboj. Čtvrtiny. Bez být ok. No problém. Není zač. Nebo mucho vás. Máme už tady Aidoryho? Ne, nemáme. A Amon a... Já oba jsme oka. Tak já pokračujem po té červené. Jo, ale že já musel ležet tady někde ty vole za tím stromkem, ne? Jde dole, já jsem mohl nějaký slumičem. Pojďme, pokračujem furt zleva, jo, Amone? Kde byl? No, nevidím teď. Protože já jsem viděl, jak se prášíš z toho stromu, vole, no. Hlasím se do služby, ten do. Jo, tak pokračujem, jo, furt ano, jdem. Stalo 1-4-0, jo? Tak jo, za něma. Jdu. Co mezi nama? A jedničku. Točíme doprava trochu, jo, zkusíme jim pomoct z vrchu. Jo. Tady se střílí ATčka, ty vole. No. Třeba už jen duše náboje. Ještě furt... A... Ještě furt jsme blízko, furt ještě a musíme ještě trochu jich obejít, aby jsme spadli do boku aspoň. Teď mě musí chytnout straně, ty vole, když jsem to řekl. Běž, ještě furt pokračujem, ale musím jich nalákat do boku. Prodáfa je před náma střelba ještě. Takže furt zleva to toč.
slyším čokla na levý straně. Mone, bacha, jo, tady před náma už je ta věž. Kurs 2.00, jo? 2.00. Ten outpust. Jo. Tyho Charlie půjde z levé strany od Delty. Charlie Dory? No. Už se za náma, jo, teď pokračujeme dál, jo. Bacha, tady někde kola. Něco napravo, close. Dobře, pokračuj furt z levé strany, Amono, jo. Už rovně. Spojenci asi šupu po ní drana. Jdu. Jo, musíme vylézt zleva, jo, dokud se střílí před náma zprava, tak nás nebudou čekat. A jak se dostaneme na granáty, tak tam zkusíme naházet granáty, jo? Mhm. Jinak smoky nemám, máme smoky někde. Dva. A taky dva. To už vypadá, jak kdyby to lítalo po nás pomalu. Jo, to možný. Ojta po nás zahraní matkač. Zahraní někde zprava to šlo. Jo, někde 2.60 až 2.80. Takže plazením, Amone, vy dva. Granáty hažem. Granáty v přeruši. Ty ve dva dole. Jo, jeden se zvedl. Pacha, někdo za tím křovím, podle mě. Jo, ještě dál za ty. A vůbec ne, to bylo někdo tady blízko, se, viděl jsem. Hážte, vole, si z kouře. Hážu druhý. Nemám kouřáky tady, žádný, já jsem si říkal, že jsem nějaký lehký. Ale taky no. Já mám. Jo, z Charlie. Třeba jsem byl blízko, jenom z levé strany víc. Kdo to přežil? Levý obchod. Gibi, já už pracuju na tobě, jo. Jo, děláš mi hlavu? Ne, torzo, máš jenom. Ten je asi mrtvý. Jo, hlavu. Druhý. Amon? Ten je mrtvý. Amon, je tam nějaký auťák. Ale kurva, granáty mi nejde házat. Chceme výhodu, už na letiště. Ještě hodím efeničku nahoru, jo? OK. Frag out na věž. A tam do věž. Furt tam slyším. To bylo on, ty zo mě načteného. Tady jsem. Patrně nahoru, jo? Profos byl někdo vůbec z té jedničky? Tak, na levé straně 2.40. Ještě jsou. Hovorí, tam už jsou naši, tak bez granátu. Jo. Byl někdo z jedničky vůbec? Ještě tři lidi. Že jo. Zjistíme, no, musíme se s ním spojit. Friendly. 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 Jsem naší vlajku už vyvěšenou. Jako já vám řekl takový malý cheat na mapě. Ale ještě možná, že se tady v okolí. Ale tady leží. Ruský voják. Jo, ty nás rozjebali. Lepší kulomet. Voják, ruský voják. Tak my jsme zbyli tři prof, jak jste na tom vy? Tuším, že za Delta minus jeden. Okej. Okay. Berte vesty, všetko. Prý, okay. Tak, když tak kdo může, má volný ruce, tak to nalazíte do toho nákladňáku. I s tou bednou. Poprosím vás. A já jdu na plánovat, jak zautočím tamhle na to. Přesně tak, ostatní kruhovka. To není to, že by tu byli Američané, tam mají blízko Kerry, jo? Je tam loď poblíž. No, oni si utočili vždycky tak nějak na přeskáčku.
Taková ta sračka dole střílí po někom jiným než po nás, tak to v pohodě. Cech, to je zdi dobrý. Já nemám špunty. Já mám jeden navíc v baglu. Já taky mám špunty navíc. Tak mě to odpojilo, tak jsem si zapomněl. Já jsem chlap, já to vydržím už. Tam by ti to ale mělo nabídnout, aby se svrátil do toho vybavení, co jsi měl předtím. Čát. Před nemám kontakty. Pohle zase tlumiče nebo co to je? To zase tlumiče mají, no. Jo. Debím. Běž tam, ne? Jo, ale nevím, musím. Jeden dole. Vlastně kontakty, kde jsou směr? Někde před tebou, na 12 to bylo, a mě se doseká jak svině. Další nevidím. Byli na 150. 50, granát out! Svádá se mi, nikdo ještě dobiči. Nebím. Ten byl tak 150 metrů na tý louce. Frag na out! Straně. No. Oši, šetřete už s těma granátama, jo? Čiju, to po mně! Amo, nemáš ho? Amo, nemrtvej! Ty vole, jak to zas? Hoši, ten je někde i zatím. Tak jo, Charlie, zkusme to vzít zleva. Jdu doleva. Protože já jsem ještě nikoho neviděl. Přebím. Na loučce dva mrtví. Přebíhám k tomu stromu. A mony zase na tvrdo. Jasně, čistě. Jo. Já si čo robím. Ok, běžíme se k letišti, ale zase jsme tady měli přepad s tlumičema. Tyvo, já to mám zase už zasekané, zakousané. Nemůžu potvrdit, ale je možný, že to jeden na, z delty. Vejš nad ním byl druhý. Jeden mrtvý profo. Ok, potvrzo, no jeden mrtvej. Zosolněho smoky a granát. Jo. Pomaličku, jo, jdeme. Jo, stát, vidím šilku. Kde je šilka? Stát. Jo, stejně. 1-4-0 na louce. Když půjdeš za mnou, tak uvidíš. Jo, jdu. Kdyme, jo, kluci. Když letiště vidíme šilku na louce příjem. Vidíš? Vrtulník. Jo, vidím, jo. 2-3-0. Tak musíme, to bude asi na té louce někde tady. Počkej, já ho zkusím změřit. Podle mě to má profo nějakých 200 metrů. No, až 250, si jede to pod námi. Já mám dálkoměr, jestli potřebujete. Jako můžeme se přiblížit blíž, je to na té louce, jak jsem zaznačil. No, mám dálkoměr, kdybyste ho třeba. Nechcete se pojistit ještě další raketou? Ty to změřím, vydrž. No, změř to, ale... Dej si raketu, jo, já ti to ukážu. Kdyby to netrefil nebo něco, tak to trefíš ty. Rozumím. Na šilku nevidím, a vidím. Vidíš, že? Hoši, já furt kryjem kruhovku, jo? Dobré, jenom ti, co mají ATčka budou. Budeš mít backblast kry toho čistě, jo? Mě to neměří, tam asi nemám baterky. Sorry. Ne? Sorry, jako. V pohodě. Ok, zatím... Bude 150 metrů, 200. Je to jako rangefinder, já nevím, proč to neměří. Máš to nastavený správně? Jak nastavený? Bo baterky máš. No, normálně jako ten laser range, já jsem máš nastavený. Civilista běží k nám. Ty vole, co to je zas? Ty střílíš? Já jsem ho zabudil, běží k tomu, jak kdyby nás chtěl, nevím, terorista. Boží, civilisti nestřílíme, jo? Já se kouknu ještě do toho, do menu. Kam on to, když to zkusí ten rangefinder? Vím, že ho mám na tabu. Můžeš si ho vzít teda? Jenom mi to hoď do backpacku. Určitě. Já se to obejde ještě zleva a tam se ti dostaneš. Jo, rychle zkusím, když tak tě ho hned vrátím. Tak nás není aspoň vidět, když umíráme, víš.
16, ale zase si trefíš strom nebo tak a ona to se 204 metrů. No, 200 metrů, jak jsem to typoval. Hele, ber se zpátky, máš ho backpacku. Díku. Takže já jsem to vám profu, já to pustím starýma. Ale mám no, tu strom, jestli můžeš, in... tak. Jo. Já si tady tak stavím bunkr, až to začne jebat po nás. Zde jo, radbach na backlaz, nějaký listy nebo tak. Tak. Jdu právě sem někde, kde tady je, kdo si přede mnou leží, ukáž půjdně. Na house. Tak jo, dejte mu zmysl, kdyby náhodou to šilka oplatila sem. A teď jsem něco změřil, tak já to nechal. Ne, zase. Tady to není zabezpečené, jo, tak moc dopředu. Jo, ten backblaz, jde o backblaz, víš. Teď bys ho měl mít v pohodě, jo, máš tam sloup trochu. Jo. Jde o ten backblaz můj, víš. Mám už tady mírný kopec za sebou. Linku, tady Kyber, kdyby ses netrefil, dej mi vědět, mám připravenou druhou. Ok, a budu střílet ve šibách a... Můžu čisto. Propo? Čisto, můžeš. Dobrá. Zasah potopeno. Na kraj, ale budeme pokračovat tak na jich kraj se. Kluci, jdeme na okraj lesa a budeme pokračovat směrem na jich příjem. Jo. Pozor, vybuchuje tu munice. Jo, bacha uši, to ještě bude toho bouchat. Nikam nechodil, nechci si tady explorovat. Jako doktor vám radím, vole, nehnout si, vole, a to bude. Jste i nebezpečnější než ty, takže to moc. To je namon. Tak jo, jdeme na ten východ. S tím, že cíl bude ten východní hangár, nebo jeho východní. Cíl jeho na východ, jo, profo, říkáš. Chceš jít. Na východ říkal jsi? Ne, na jich, ale jakože přes ten, kdyby levej hangár, jak je šíp, jak je značený. OK. Jo, nějak přes vlast na jich. Takže jdeme, hoši, teďka všichni jdeme na jich, jo? Na 2.00. Delta 2.00, příjem. Pojďme. Jo, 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 jdem. A to Amona nám sem foukněte pak, kluci, jo? Pro civil nějaký typa, to je vyzvědač. Aj dobré, mám bacha, nevidím napravu. Jo, jo. Když tak svážu. Zahlasit zdroj se, když tak. Kde máme toho? Jo, jo Gibrik, dobré, jdeme, vedeš to, to jo teďka. Já? Jo, běž, ne, ty, jo, ty. Plopo, Danvak jsou pod palbou. No, fakt, že jo. Jo. Ale zrychleme to, jestli tam střílí po té jedničce. Jo, jdu. Trochu z levé strany, jo. Jo, půjdem na levo od Delty. Rozumím. Na levo od Delty. Nevím, jaký vyzvědač. Luka čistá. Tady líta nad náma. To bysme ještě nechtěli šilku, tohle. Jsme pomohli Amíkům teďka. To jsou rusáci. Amíčko, krýta. On je odbrojený jenom kulomet. Ne, dobrý, no. A když on tam má kulomety. Ano. Bacha, bacha, pomalu. Fuck! Ne, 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 vypadněte, to je nějaká šilka nebo něco. Ty má mucha to dostal do... Kartem taky. Slušný výřad, přišel jsem o dva. A co to sakra bylo? Zedůčko. Zedůčko. Jo, to musí být někde vepředu na té cestě, nebo na letišti. Jo. Vyvili jsme další zedůčko, pustilo to do nás. Kapuko. Já to chceš naštvat? To je 17. Jo, no má nástřelce, ne? Vzadu a i vepředu. Kulomet. Ne, mám optiku a nevidím ho. Jo, teď... Střílíme tam. Nebo profo? Teď ho někdo zabil, toho jo. Střelce. Viděl jo, jsem ho. Jo, dobrá práce, profa ho zabil, prej. Gribi žije? Jo, jo, žije. Ano. A je to Gibi. Ty vole, to je neuvěřitelné, ty vole, Gribik, nebo jak... Já ti budu říkat Gribi, to je jedno. Ne, Gibi. Říkej mu Gibi. Gibi.
Gibe, to je lepší. Tak Gibe, ty máš štěstí, vole. Vladan ti půjčil nějaké svoje kódy, že? Možná. Hej, nechodil bych víc na levo. Neviděl jsi to zadučko, já jsem viděl někde kouř před náma. No, před náma totiž dopadaly jeho rany a dva za náma to zabilo. Je někde na 180, ale ještě jsem ho neviděl jako. Já jsem se viděl z pravé strany, ale... V každém případě tady ma tam nemůžem. Jsi přežil? Jo, letalo to přeze mě na ty dozadu, tyjo. Vím, kdy si lehnou a nevylezat. Tyhle to letělo fakt vedle mě, dostali to tady přímo do těla. Jo, já jsem to viděl pak, tyjo. Mě ani nezajímalo, jak vypadá ta šelka. A tady jsou naše, tak možná, když... Jo, naši jsou tady slyšet vpravo, oni nás pokryjou. Je tam jde jenom jeden, kudy to zadučko. Jo, však, Gib tam půjde, já tam nejdu. Padl jsem a umřel skoro. Samozřejmě. Si to nezvládnu. Jo, tady by to šlo napravo, víc, tento, tam jsou šutry. Tam je dobré kryty. Jo, ale já myslím, jako musí najít jeden zadučko, minus. No, s tam jde vidět, daj. Tam je krásně děle na celé levo. No, docela urychleně. Já myslím, že to nebylo najít to. A jak se k tomu mám kurva jako dostat? Mám tady před sebou, tady Gibrik, mám tady před sebou, sám si to nevidím. Oga, jdeme na ty skály vpravo, to je tam, je. Horolezí to nejvíc. Nebudělám si hlavu. Jsi skoro v pohodě. Levá noha. Už tady to zde jako kroužíme kruhovkou. Jenom pár manželů. Bojím. Jo, nás třeba pojedně přes západ skoro. Bude to někdo pek, prosím. Snipři na věži nahoře. Trofo. To není pek. To jsem nechtěl, ale dobře. Něco jede, bacha. Co za dočko? Položit. Jo, na věži kontakty. Interakce zdravotnická. Tak. Já bych si sednout do té stíhačky. Ještě tam jsou 25. Už mě to napadlo. No, to byl ještě ten poslední. Trofo, jenom na nás nenaláky moc to zedůčko, jo, protože asi už jede. Já jsem tady hezky s košilkou, s tím hákem. Dole. Tyhle, já se jim slepý. Asi jo, no, já jsem dal první a dostal jsem ho. Co se níž viděl zedůčko? Že se koukně na mě, ne? Taky. Podej dolů, jestli můžeš. Přijem. Ta. No. Zbele. Ale. Se tam je pilot, ještě na věži. Tým matrim. A tebe taky, kdyby si... Těžko dostal ránu, nehybej se. Já bych si teď chtěl koupit takový věcí a... Dole? To bych se sem prdál včelem. Ještě no, někde ve vesnici? A na nic není, jasně. OK, tyvo, jak to nevybuchlo. To je mimo počítačová záležitost. Ale myslím teďko jako na kompu. Na runway minus. Já bych jsem se jako zabavil prostě, jestli mě chápeš. Tady bojíš, že prácu minus, jsem tady nechodí tam, kamionu. Kde jsem. Říkal, že ho trefil, ale neexplodovalo. Hele, co tam když jsem tady? 220 někde. Proč si tu by si trefil, hele? Já nemám RPGčku už. Jo, aha. Aha, tak už netrefil. Ale dneska si jen. Ty máš dneska, ty to vydíráš dobře. Tady ten pres. Gibe, si tu už? Hele! Royce? No? Víš o tom, že v té stíhačce někdo sedí? To tak má to vřinit dveře, takže za tím ještě mě rozbal. Jak jsi to trefil, že to nebouchlo? Nevím, ale už se nehejbe. Ty jsi jistý, já jsem si říkal, že ještě bruče, jo? Můžu dostat lékárnu? Jo, Dory se o tebe postará, Dory máš práci. Ty jsi to zničil? Trefil, potom začal střílet po tobě, nebo? To bylo hodně ne, protože začala nějaká pěchota. Tak jo, možná, to možná letiště, pěchota je mrtva v tom. Jo, já jsem nejschovaný. Ty vole, bacha, sama něco lítá, ale. Lehni si, Gib. Ty vole, možná to chtělo postavit. Samo je bacha, sama něco lítá, ty vole. Jsou nasrán, vůbec nic nevidím.
A já nevím, že mají ty ajíčka nás tady vždycky krásně vidí. No jako můžeme, ale nemají trávu. Nemají sračka, která nás uvidí. No nemůžeme mít ani tady stromy v tom případě. Tak, tak běž. A dokonce i ta, co nás neví. Třeba mají podzim. No tak, tak běž. A nebo vladanou počítač. Ale zde Profo? To zkus ještě jednou. Jo. Ne, počkej, to tam rozumím. Už se nedostaneš. Tak to tady vypadá. Tam pod nástřelem. No ne, tam náš to... Ačko prostě obtěžuje, že nás asi nepustí dole. Už nějaký nástroj z dálky z jeho. Jo. Kaž potřebuje nutně na ně nadíhat, takže. Popo, někoho si nastral. Takže my tam naběhneme, když tak umřeme. Já to jsem ani nevystrojil. Můžete zkusit, no, ale tak no. Kurva, on tak udělali, že... Rojsi jako tak tam naběhnou sebevražedně. To spíš zavěl něco, to zapřemýšlej, taktiku, udělej nějakou kurevskou. Něco tady z východu to zkusit celý z kopce. Cože, ještě jedno? Říkám něco vymyslit, ty vole, ne se tam za sebe vrátit, že tam se běhneš, vole. Zkus něco takticky, ty vole, jsi zkušený veterán. Jak no, je hodně vajíčka, ty vole. Můžeme to brát takticky, ale nikdo to za celou dobu nebere takticky, jenom ty a pro. No my to třeba bereme takticky celou dobu, já nevím jak ty, ale my jo. My to bereme kurva takticky, Rojsi. Já to jemičko asi dám dolů, vole, ještě jedno proletí nad hlavou. Crash vyrazil dolů. Jo, ne, příteli 1.80, 150 metrů. Kreš už umřel, Profo. A co jsem ti chtěl zrovna říct, že pošleš sem na skálu. No, on už tam umřel mezi tím, co to bylo. Že jsem mu to říkal, vylezeme dolů a umřem. Ne, prostě ne. Jo. Musíme to nějak slíst a dostat se tam prostě na budově. Patně trefil tu. Prostě z toho lesa musíme pryč. Nevím no, já to trefil do strany no. Profo, já bych to asi obešel až tím druhým lesem a vzal to možná kurva z toho spodku spíš. Profo, obědi to jak chceš. Tak jo, zdem do Afirašta. Ale bacha na to OZ Ačko. Jo, že tam nás nejde. Profo, my se tady zakopem, jo? OK. Budeme vás už tak podporovat. Ježiš, něco tam jede, ty vole. Tak to je pod náma, to Ačko vrčí. Dobrý den, Vak Klopo, zůstaneme tady zakopaný, jo? Dobro. Jo. A ještě někoho si měl, ne? Nebo neměl? Všichni umřeli. Ragi umřel, hej, a to je všetko. Jo. Tady něco jezdí. Zkusím tu vykopat zákop. Na skále, neblázni. Nejděte. V tom hangáru pod náma. Popravil jsem tým na 180 na konci runway. Charlie a Charlie 4. Stej. Slyším. Jsme break. Co jiného mám dělat? Asi 200 metrů jeho západně od vás, slyšíme nějakou techniku jezdit na naší třetí hodině příjem. Rozumím, to by mělo být nějaký háčko, už to tady řešíme a zatím nás dotáhne ten příjem. Boje větší šance, že? Má to někdo po 200? No, dotahujem příjem. Je větší šance, že tě neuvidí, ty ho uvidíš. Bere, jdeme tam. Zen, dostahni to, je to po nás. Jo, Gibe? Pěchota. Páskama, vidíš něco? Ne, musí být někde pod náma, pod horizontem. Je tam teď smouk. Já jsem to hodil granát. Dory, pojď prísadím a pojďte se mnou, hoši. Já mám tady ten. Jo, ale tak asi nic. Beri, jo, zakopím se tady, Klopo. Celá dvojka. Gibe, žiješ? Mě to bude obcházet. Tady leží pod náma. Severně od bílého smoku. No ne, běhají ti rusáci v tom městě. Tak to nikam. Jo jo, je jich tam hodně. Jezdí tam i nákladňák a mas. Profa, nevím, jsi to viděl. Ale bude doma dvojka. Tady se jela do toho pravýho hangáru. Bacha na to. No,
Jinak jsou i ve městě teďka, kam tam jezdí nějaký kamaz, ale i jednotky tam byly. Aha. Do toho? Zavláte na místě, příjem? Kdo mě ví ze spoda? Půjdem to taky obcházet, nicméně koukal jsem, ale jsou i ve městě a dále tady mám hlášení, že jedno BRDM 2 je v hangáru, v tom západním příjem. Chtělo by to nějaký Ačko. Tam by nějaký kulomet do něho pustit. Šla ta střelba zpráva teďka, ne? Je to možný, oni se nás doplnil, ty co umřeli. Jo, to je možný. Je tady napravo, je? Ty, tvoje tělo tady leží. Tam se nedostanu doleva. Tyva. To je sebevražda, ty jo. To stál zmrt jeden. Ale hobby. To brdy musí začal jíbat. Dobrý, Charlie, jdeme. Zase zajelo ono v tom hangáru, ty vole. Týpek, týpek, zadní dveře. Malo náboj potřebujeme, více jdeme zásobníky. Tady však, tady jsme zvechy. Tady jsme to, schytali to Ačko, ne? Tak se přikrčil. Ani nevím, jak mě to zabilo vůbec, když jsem šel do kopce, ale nemohli. Běžíme. Půjdeme dál na východ. No, na východ rozumím. Ano, ne, přijdej se ke mně a k dojdemu doleva víc, příjem. Rozumím, jdu. Chtěl jsem nějaký peníze, ale mám 10 euro. Tam stojí, že to bylo zasekl. Jo, kontakty vidím mezi hangárama 2. Co si ti, co po nás spálili ze spoda? Potřebuji vydechnout pár minut. To vidíš, já vidím co. Jo, kryju záda. Pravý dole. Levý dole. Ten má Ačko, ten levý. Jo, tento kontakty byly mezi hangárama 2. Minimálně. Ten měl RPG přijet. Nevím, jestli to nebyla igla náhodou. Igla se hodí víc než RPG. Tam může být víc. Na koltu 23 zaznačená v mapě, měl by tam být nějaký skály. Rozumím. Nějak 220. 220. Tu. Budem pádem moži až co nejdál k mandárům kusíme, příjem. Když já mám 18 FPS, tak nezvím, kolik má z Denda. Má jak já 600 metrů dohled. Nějaký letadlo, ne? Tam je vrtulník. To je 825 tam je. Jo. Ha? Rock food.
Fly. Jo, bacha, je to z okna té budovy. Bacha, je to z okna té budovy, je to technika. Já tam by měla být ta beredema. Tady potom vrtulníku hlavně nestřílet. Neboj, nechci ho nasrat. Stačí, že jsem nasral jednu techniku tím, že jsem přeběh. Jo, to je slyším, mám. Tady je v něm kulomet. Hele, tady kousek od nás slyším nějaký motor, jestli nějaký tank, nebo pevko, nebo něco. Tylko profo, uvidíme, jestli to dáme. Pokryte nás. A snažíme se ale na nás míří a střílí to PRDMC v hangáru schovaný. V kterém hangáru je schovaný PRDMC, přijem? Upřesním, ale mělo by být v tom pravém. OK, my se plazíme za manem k levému, přijem. Jo. Hej, tam ještě capik v hangáru, tam kouká. Ale nechal jel sama trafit. No tak jich ještě dál, ještě z města poběžej. O, tady je Zetučko nalevo. Hmm. Učko nalevo. To nebudem dráždit. Boha, to kolik jich tady je. Tam něco jezdí, ale něco je v hangáru, tam nějaká technika, nějaký něco v hangáru. Já tam bere dama, aby měla. Vemte si ty RPGčka už raději do ruky. To je to zakouřený. Ale něco je úplně něco blízko. V podstatě ho vidíš, kdyby strefil to v okno. Na tam one. Oh, tři stíhačky tam jsou, tři rovno. Jo, bacha, to zedučko je fakt nechutně blízko na levé straně hangáru. Blízko na granát? To mi jdou jeden do hangáru, přijem. Můžu mě aspoň jednu raketu. A mám raketu. Jo. Aha. Jako myslím raketomet. A je tam někde i na zemi. Pěchota střílí. Ne, z té pevnosti. Kontakty. Raketa na zemi. Jo, jakože až z druhé strany té pevnosti, jo. Tam je totiž ten outpost jejich. Kolik to má vůbec dostřel? No, krátkej. Jsi asi 200-300 metrů, tak max. 350 maximum. Ale nemá, ale nemá jaký daleko, to je svičko. A on dostal jsem ho. Tak se dobře. Můžu si můžu vystřelit potom na svičku, ale nemá jaký daleko. Jestli ho trefíš. Nevím, na kolik je premetrů. Kdyby stačilo jenom 200, až by stačilo? Počkej, kde je? A on ještě žije. Ale asi leží bez vědomí. Tak to je 200 metrů. 200 metrů. Šilka. Když ne, možná, možná 150. Šilka na 160 na konci letiště tady. Já na něj mířím. Jo, můžu střílet. Můžu? Můžeš, ale je to trochu pod tebou, tak myslím na to. Máš to čistý. Jo. Kurva, už umřel do piče. Nějak mu to nic neudělalo. Ale nejví aktivita. Taký ohořelej. No jako zasáhl si, ale jakože nejví. Možná posádka zdechle tam. No tady Charlie, měli, máme tady další zedučko na konci runway na jeho východě. Která to tady vrát jezdí? Já něco zasypuji. Jo, bacha na ty kontakty z té pevnosti. Vidí, propodeme na to. Ok, to váčko na konci runway by mělo být eliminovaný, nicméně nebouchlo. Akorát potřeba vyřídit ten stroj, co tam vrčí někde uprostřed. Ale Dory, co to ještě s ním zde do toho dřeváku, ať to nespadne na vás ten hangár. Oh. Jo, ještě to jsem právě čumí, tam ještě jedno aktivní. Mm-hmm. Starý bevko ještě. Takže ho to probere. Asi tam nejsem.
Přijde, že i ten, že tam jakoby je i ten radar je takový okouřenej zprava, ne? Jednota. Já nám ten by se točil. Necháme to tak, budeme za našema na zále. Trochu jsme v dřeváku na lev, od levého hangáru vlevo příjem. Ok, já zkusíme se k vám nějak dotáhnout. Nás vidí ten kulomet, bacha, bacha. Přijde po vás ten kulomet zhodem. Jel jsem míčky. A kde je to trochu to BR doma příjem? Mělo by být prej v hangáru v nějakým tom je zaznačené na pravým. Tebe seš nevěc chodit, tam ještě jedno to... Ta helikoptéra na jihu má rakety na sobě. Otáčí se, vole, střílela po nás předtím. Poručuju změnit lokál. Co se jeli celý dva vrtulníky. Tak, to je paráda. A já potřebuji medika. Nemám nohy. Aha, to není míčko, to je to moderní už. Teď zrovna tady seš, jak když jsi jako tady, tak na tebe nevidí. Ale když vyjdeš za to, tak ti už uvidí. Toho odláká někdo. Střílej potom. Střílej, vole, raketa. A zdem do Bachave, mám tady Mi-17, která má vrtu rakety na sobě, plus. OK, máme Ačko. OK, vypadá to, že tady jsou 2 až 3 vrtulníky ve vzduchu. Tak jo, ten domy se jim asi nedostanem, tady po nás křivej to prdko z toho hangáru. Jdem po tam betku příjem. Pojďte za mnou do... Ježíš, ten Milhouse, jsem ho tě zastřelil. Já žiju, v pohodě. Vystřelil vlastně. No, začal se tady někdo tady pohybovat, tyjo, ty se hoď. A opatrně, jo. Tak to pěkně nějak zničí, že tam čumí. Tam dostává rakety, nevím, jestli dostalo, no. Já nevím, jestli je aktivní, ale čumí to se. Ale tam i bevko. Ale ono to není brdo. Trochu jezdí, co ještě šilka vlevo. Já nevidím na spodek, tak vidím jenom dělo. To je to starý. No, on má raketu na sobě tam tu a... Jo, ten žlutý. Tak já zdem do oprava, není to BRDM, ale BVP jednička. OK, příjem. Ten tvého koukám raketu, to tam tu, co má. Co říkám, to neutrální, obsadíme. Tak na mě otočil, věš. To tady střílí. To je blízko. Je to správné? Ačko, pod nám. Jo, jo, na tým, na louce. Už je vidím. A už je po něm. Minus. Dobrý, tak to pokryjeme. Tak jo, zde měli jsme tady nějaký kontakty z té louky, takže bacha, kdyby někdo šel dozad, ale kryjem to. OK, jdeme k tomu prvnímu hangáru, příjem. Já bych chtěl použít ten náš okop, ne? Tam. No, tam jsme oni nedoběhne. Jedna, tady dva. Já nemám okop. Jsme tak nějak na pozicích, nicméně ta naše pozice, Charlie, musíme počkat tam v tom hangáru, kde jste vy, tam je BVP, jednička míří na nás. Nicméně měli jsme tady nějaký další kontakt, který šel z té planiny severovýchod. Tam je civilista. Ok, pokud je tam BVP, jednička míří na východ. Nekopuj mu, chovaj tě nesejme. Tak minimálně dám šanci jim, aby to zničili. Já můžu obejít. Tam. Tím serou, vole, crash tam může ťukat na dveře, ať to zničí. Jak ty, čistý nebo? Ne, zrovna jsem tě hledal, ty máš daleko hled, že? Nemám. Aha, tak v tom když se mrkneš mezi budovy na 189, na ně, no. Tak si myslím, že je tam tank. Ne, je to šelka. Je to šelka, super.
A potom na druhé straně letiště za tou druhou stíhačkou bílou na 280, tak je BRDM-ko nebo něco podobného. Objevím, co to je. Jo, BRDM, ale to je podle všeho by měl být nazbrojený. Maximálně by má jenom ten kulomet lehkej. Jo, on má 762 nebo něco takového na sebe. No, jakože nemá věž, aspoň to taky jo. Bacha, to je zleva sniper. A dostal jsem. Hledám. Do ruky. Dobrý. Tak jo, tak to tady hlídej. Jo, bacha, to bylo zleva blízko, jo, to znamená vlastně kastečnost. Když tak tam tu šilku, jak jsi viděl, tak ji zasneš do mapy. To je líp řekne, než udělá. Takže už ho sejmuli. Ne, tam je jedna ve městě. Tady jsme hned dál na těch stupech. Pane, běžte pryč, tady ten hrůz. Tady seš má hodně. Jo, bacha, ten sniper s tichou odstřelovačkou někde pod nama. To bylo hrůz těla, bacha. Asi ne. Jdeme? Stíhačku je. Hauzi, pojď už, jdeme. Jdu. Na cestě. Tak jo, na ten první hangár. Ten minomet ruský tam. No, jdu. Já budu hodit. No, někdo umí stíhačkou pilotovat? No jo, ale přistávat neumí. Tak, takže... tak, to je perfektní, no. Jako si to s ním není nic hroznýho, ale přistát umí. Ne, neslyšíme se. Dobrej, jo. Jsem dělal někam uložit do garáže, třeba do natěšení. Tady se dáme, ale když to zasadíme, tak to bude naše odpověď. Poslouchám příjem. No, pošli mi sem medika Doryho, někde asi za tu dřevěnou boudu. Mám tady zraněného muchu, nemůže běhat. Rozumím, slyšel tě příjem. Díra v tom plotě, no? Je na cestě příjem. Nevím, ale jsou tu vrátka. Tam jsou dveře. Jsou tu vrátka, ale díra na vedle. Kaj máte toho kripla? Tady na rohu. Za plotem, já jsem to. Nemůžu dovnitř štět, jo. Bylo to pěkná podívaná, co? Mhm. Jsme to jinak řešili. Dvě heliny, tři šilky. Jsi měl jediný štěstí, že to bevko nevystřelilo ven, vole, z tý... garáže, vole. Bo to byla jednička, jediný štěstí. A ještě tady je jedno někde ve městě, jo? To je. Máte nějaké RPGčko? Ne. Jo, a máte medika? Ne. Amon mrtvej? Jo. To je smolař. Ty nejseš medik, že, muchu? Já jsem medik. Aha, tak mi dej. Sorry. On si nemohl proto dát sám sobě. Jo, to jsem, já se nepochopil. Jak nás pozoruje tam ten pedofil. Jo. Jasný agent, vole, americký, ale nezabíjet, potřebujeme, aby žili. Trošku naši syny, wow. Jo, hodil prvě granát. Ne, v lese, to řekne, to svedem na Rusy. Ruská kulka, rusky. Takže naši syny krati nějak mobilizují, že si nějak hodí u nás obyvá. Je to igla? Ještě máme jednu iglu, takže nevím, jestli to chceš vzít, tak si dám. To pak poberem, až to tady budeme. Máme stíhačky. Já myslím, že tam nějaká protiletecká je nekonečná. Bo ta šilka, co dostala zásah, nebo ty už to není. A sakra. Dobrý, mám přebíhat taky to na ten... Nechce se ti přebíhat přes to letiště, když zmizela ta šilka, že? Ne. Půjdem na ten modrý sklad.
Jo, takže jdu. Tady dvojka, nemáme žádného pilota, kdo by to zvládl. On s tím chtěl přeletět? Cože? S tím chtěl přeletět, jako na tu naší základnu? No, nevím, co chtěl vytvářet. Tak to musíme asi přistat, já jsem šel. To můžeš jenom tady uskladnit, víš co tam je. Takže jdeme na ten modrý sklad. Modrý sklad, a uklidit se to. Jo, ta šelka, co si trefil, tak už zmizela, jakože odjela. Oni dostali z minulé. Naši. Má docela vysoký úhel, tyhle bude. To bude dopadávat tady, ne? Vstupuji dovnitř. Zatím čistý. To už byly naše. Budova čistá. Jsem s váma, Oši. Jo,